tady další dozor. Tentokrát se podíváme ještě jednou na poklad polystyrenu, že ta nebyla udělána dobře minule. Podíváme se na podlahový topení a vlastně okamžik před betonáří. Tak tady vidím prostě centimetrovou mezeru mezi deskama. Zdá se vám to v pořádku? Nevím, že to dostalo, já mám za to, že to k sobě vrážejí. A vy jste jim to říkal, že to je špatně, jo? No tak počkejte jako. Samozřejmě jsem jim to říkal, ano. Ale tak vy jste tady jako majitel firmy stavědoucí, ano. A vy když přijdete sem, tak vás to neudeří tohleto? Nebo to je pro vás normální tohle? To jsem teda všiml. Jo, mi nevšiml, aha. No já jsem tady 5 minut. Já jsem tady 20 sekund a hnedka jsem si toho všimnul. To samý tady. Zase. Nebo těm elektrikářům, když to tady kotvili, tak jim to nebylo blbý. Já jsem říkal těm dvou, že, ale já jsem ho poslal i do mailu, jo, že ten poliš není udělaný dobře. Jo. Když tady prostě se podívám, tady prostě, já tady vidím až na hydroizolaci, až na desku. Až na desku vidím. Jo. Tohle to všechno musí být zapěněný, není možný, i ten beton, který se vám tady bude tlačit, tak tady bude tlačit, bude vám tlačit na ten kabel směrem dolů. To je přece nesmysl, takhle se to nemůže položit. Jo, pojďme si to klidně projít spolu. Tady nikdo totiž neměl montážní pěnu sebou. Nikdo. Nikdy jste neřešili. Nikdy jste neměl stavní dozor problém. Tak vám říkám, že teďka máte problém a zatraceně velký. Řekl, to takhle nezabetonujete. Nezlobte se na mě. Prostě nezabetonujete. Tohle to je prasárna na Entou. I tady to je mezra na dva prsty. Prasárna na Entou, bych jako neřekl. Tohle je prasárna na Entou, nezlobte se na mě. To prostě je. Pojďte se podívat tohle. Tohle vám přijde normální? Je tepelný most jak prase z jedné strany a z druhé strany. O, ten tepelný most tady zostane, když nebude tepelný venku a tak dále. To je promrzné ze sporupe. Nemyslíte vážně tohle, to, co říkáte. Vědět, že vůbec nemáte pádu oč kráčí. Ta izolace, ty jak kdyby se tady stěnu, vatu ve stěně udělal tak, že prostě tady bude klidně centimetrová, dvoucentimetrová mezera. Tak to jako bude v pořádku. Nebo když budu lepit fasádu, polystreny, že tam bude mezera, tamhle mezi jednou deskou centimetr, tamhle centimetr, to je jako v pořádku podle vás. Ne, to se doplňuje. To se doplňuje, tak stejně to musíte doplnit i tady. To je obálka domu, se tomu říká, víte? To jsou obrovské stěny, strop a podlaha, to je obálka domu. Takže všechno musíte mít udělaný precizně. A tohle je čtyřka, jak ve škole. Jo, prostě když já tady vidím až na hydroizolaci, tedy jediný polystyren. Tak to musel dostat spát, jo? Ne. Tady to musí být dopěněný. Tady ten trojúhelník respektive měl být delší prostě. Je to řezaný v absolutní rychlosti. Hele, zeptám se další. Máte tady HS portál. Velká výhoda HS portálu je ta, že prakticky já půjdu z interiéru do přes HS portál v absolutní rovině, bez jakýhokoliv schodu. Jo, velká výhoda, super. Zeptám se, vy jste si měřili, kdy jste osazovali nějaký vágris, nebo jak to tady vypadá? Vyjde ta čistá podlaha opravdu až na tuhle tu hranku, tak jak to má být? No bude se sem lít 4,5 cm, což tady jakoby nevíde. Ale my kvůli rozšiřováku nemůžeme nic. Ještě jednou, jo? Zkusím zopakovat, zkuste poslouchat. HS portál je o tom, že tahle ta hranka se musí potkat s čistou podlahou. Ale sport má obrovskou výhodu proti skopně posuvných v tom, že prakticky nepřekračujete žádný práh. To znamená, ta čistá podlaha se vám musí potkat tady v té úrovni. Nemůže být 2 cm níž. Prostě nemůže. Ten HS portál pak je v tom případě špatně osazen. Proto se ptám, když už jsem někdo dával, měli se tady vyznačený vágris? Oni si to tak sami, jo? Takže vyjde to. Dobrý, hele. Poslední druhý dotaz, jo? Abych vás neperoval, protože izolace je udělaná dobře, to si opravdu dali záležet. To jsou ty zavětrovací příčky. Jo. Bavili jsme se o tom. Jo. Já se vás jenom zeptám, a v tom mailu jsem to psal. Tady ta dřevěná příčka tady. Co nám ona větruje? Jakou s tím? Jenu, obodovou. Jakou? Tuhle tu? Když tady je elko, tady to prakticky... Ne, to měli protáhnout tak sem. A máte to protáhnutý? To se nechci nesil kontrolovat. Oni prolepí ty spotky, ano. Jo. Oni prolepí ty spotky, protože tohle jako, když se na to podívám, to dělali asi oknaři, ano. Tak oni prolepili vlastně spodek HS portálu, prolepili k... Fólii. K tyhle ty separační fólii, ano. Což není jako žádná vzduchotěsná... Tam se musí natáhnout ten parotě znova.
Protože tohleto by mělo být prolepeno k hydroizolaci. Jakoby k tomu parotěsu, který by tady někde asi ze spoda měl koukat, ale oni to prolepili k ty obyčejný folii, to je ta folie jenom... My tam musíme dodělat ten parotěs prolepit, kompletně kolem toho nalepit do růle. Takže tady budou obyčejný, prostě kamna solitárně postavený na zem a řešili jste už nějak, jako kde vyvíst to přisávání k těm kamnům, vůči těm... Ty kamna tím pádem budou tady teďka. Protože kamna většinou mají přisávání zzadu, z 90%. Tím pádem ty kamna musí být tady v té pozici. A tady za těma kamnama nebude nic? Nebo... Proč to tady hoši zrovna sem? Vy jste jim řekl jako... Víte to, metr obodový stěny? Dělejte tam přisávání k tomu. Jo? Já nevím, co tady bude stát. Hlavně to přisávání mělo být desce, je? No počkejte, ale tak když tady vyvedli přisávání metr od stěny, tak museli mít nějaký zadání, že jo? To zadání, to si tady vyvedli prostě jenom tak, že jo? Nebo? To jsem dali jenom tak. No, ale to je, když kočička prostě vařej dort, že jo? Nikam to tam flákneme a ono to asi nějak vyjde, že jo? Něco tady bude stát, to ani. A vy jste neměl prostor jako zavolat tady klientovi, zeptat se, kliente, co plánujete koupit? Klient by vám řekl, obyčejný kamna 40x40, solitérně postavený. Co tady bude vůbec? No, tady jsem postavil ještě komín, že jo? No. A komín tady bude zděnej, jo? A ten bude zatím. No jasně. A ještě mi řekněte, kde vás v vozovkách učili, že prostě přisávání ke kamnům jde z třech padesátek? Neučili. Když tady byl solitární kamna, tak by tady měl být asi vývod třeba nějaká 125 nebo stovka, ale jako 350, když dám, jak to tady? Když takhle ze země teďka z betonu mohu koukat 350, tak mi řekněte, když sem postavím kamna před to, jak ty 350 já dostanu do těch kamen, který mají vzadu prostě jim čumí stovka. Jak to udělám? Aby to v interiéru dobře vypadalo. Abych jsem si tamhle v pohledu, tamhle odsuď, prostě říkal, bože můj, to je prasárna. Jak to udělám? No nevím, já to dávám hříšku a abych to přistával, to nakonec na kamna. Jo, vy skončíte takhle a dál jako nic. A to dopojení do kamen si dělá pak klient. Takže ten vás prokleje tady. To je možný. Hele, tak teďka udělám teď zase jak zase hloupýho stavitele já, jo? Zeptám se majitele, co tady bude mít za komín. Když vím, že tady postavím komín, tady bude přes stěna a že tady bude komín 40x40, vím, že tady nechám 20 cm odstupovou vzdálenost mezi kamnem a komínem a budu tady mít v obyčejný kamna, který budu mít zadní vývod vzduchu a budou nějakých 45x45, tak se tady všechno teďka nakreslím fixem na zem. A přesně vím, že s tou stovkou musím vyjít prostě třeba v tomhletom místě a vyjdu. A vím, že když ty kamna sem dám a postavím komín, že budu naprosto v pohodě. Tak by se to mělo dělat. To je správný postup. Jo, že slovíčko nevím, neberu prostě. Tohle to je prasárna. Jo. Tohle to prostě 350 vedle sebe. Ale to bude, jak já říkám, video do zlatý kroniky. To jsem ještě neviděl. Voila. HS portál je antracitu. Tak, a schválně se podíváme, jak je ze spoda ukotvený. Jo. Ale sport je vždycky těžký, musí být absolutně pevno pod ním. A tak teď uděláme takovou malou sladničku a vidíme co? Vidíme, že je kompletně podpěněný. Někde je jenom klínek, ten je tady. Ale jinak tam je všude pěna. Takže pouze na klínkách. Tady je další klínek. Pěna, tady je další klínek. Takže klínky jsou po nějakých 40 cm. Tady je klínek. Tady 40 až 50 cm je vždycky klínek. No, to není moc dobrý. Dokážem typnout, jak ten HS portál je těžký teďka? To jedno křídlo třeba? Kolik váží? No. Já vím, že to mělo 300 kg u mě. Hele, o co jde? Ten HS portál je neseřiditelná věc. Ta spodní základna, zlatý hliníkový práh s tím podparapetním profilem musí být v absolutní rovině. Nesmí se to během let hnout ani o milimetr, protože pak už nedokážete takhle krásně prostě s ním posouvat. On se začne ten práh třeba nějakým způsobem ohýbat a najednou ten HS portál začne drhnout. V jednom místě prostě začne drhnout. A to je vždycky ta příčina, že podklad si sedá. Jo, to znamená, HS portál je pravidlo, vždycky musí být osazen prostě na absolutně pevnou plochu. To znamená, buď tam musí být totální výdřeva,
Viděl jsem teďka, že to vložně zabetonovali, zašalovali. Viděl jsem případ, že to i tongem v dřevostavě podezděli. Dále to rozšiřovací profil. No. Ale co dal? Můj potrvali pěnu. Jste to viděli? Přiznám se, když dozor najde takovýhle chyby v pokládce polystyrenu a jsou vidět už na první dobrou. A stavitel, majitel firmy a stavědoucí v jedné osobě vám tvrdí, že je to v pořádku a že tepelný most na ty podlaze není, tak to je prostě špatný. Hoši tady lijou anhydrit, opět bez diletací, oni to opak ani neprořezávají. Nevím, to není dobrý, jo? Není to dobrý z toho pohledu, že když pak uděláte následně příčky po tom anhydritu, zaskáčete v jedné místnosti, tak všechno slyšíte v ty vedlejší místnosti. Opět, špatně, jo? Viděli jste tam řešení toho komína, přisávání ke kamnům, to je ultra špatně. No je vidět, že firma je, jak jsme říkali, je malá, nezná, neví, prostě je to jelevná. To je to jediné, co můžeme de facto jakoby vypíchnout, ale všechno ostatní je bída. Takže dozor tady je zcela oprávněn a zcela na místě. To je všechno. Mějte se hezky a dřevostav vám zdar.